Střední zdravotnická škola a Vyšší odborná škola zdravotnická v Liberci navázala spolupráci se vzdělávací institucí v Norsku. Projekt spočívá ve vzájemné výměně zkušeností v oblasti péče o seniory. Cílem je zajistit jim bezpečné a pozitivní stáří. Safe aging neboli bezpečné stárnutí, tak zní název projektu, do kterého se pustila Liberecká střední zdravotnická škola a Vyšší odborná škola zdravotnická společně s Norskou střední školou. Je vlastně poskytován z norských fondů, které poskytuje Dům zahraniční spolupráce, a vlastně Norsko jsme vybrali z toho důvodu, že má velmi dobře pokryté zabezpečení seniorů, ať už v domácím nebo sociálním zařízení. V rámci projektu se letěla česká výprava podívat do Norska. Naše návštěva v Norsku byla taková monitorovací, kdy jsme v rámci toho týdne absolvovali několik vlastně stanovišť, by se dalo říci. Začínali jsme ve vzdělávací instituci, která se věnuje vzdělávání zdravotně sociálního pomezí. Pak jsme se účastnili aktivit, které pro nás připravili partneři našeho projektu i v domovech pro seniory, kde nám ukazovali různé typy i toho zabezpečení seniorů. Po návštěvě české strany projektu v Norsku se úlohy obrátily. Norové vyrazili do České republiky a kromě Liberecké zdravotnické školy zavítali také do domova seniorů na Františkově, který je jedním z partnerů projektu. Já to beru spíš tak, že jsme schopni představit to, co děláme, i širší obci v rámci Norska, a že si myslím, že se v České republice v rámci sociálních služeb nemáme za co stydět. Myslím si, že péče o seniory v Norsku a v České republice je velmi podobná. Možná u nás je pro důchodce jednodušší sehnat místo v domově. Díky projektu jsme si s místní školou vyměnili nápady a mohli se tím trochu inspirovat. Do projektu se zapojili i samotní studenti. Ti čeští mají za úkol sepsat biografii sobě blízkého seniora. Na základě toho pak vymýšlí, jak by se dala péče o seniory v domovech ještě vylepšit. Kateřina Třmínková, televize RTM+.